Dobrý večer, vážení hosté. Můžeme v sále na jevišti přivítat potleskem jedinečnou třídu čtvrtolce. I just wanna feel like when we were young, when we didn't need photographs and nostalgia to bring us back home. Dovolte mi, abych vám všem poděkoval, že jste tu dnes s námi. Rád bych tímto poděkoval všem učitelům zde v první řadě, kteří nás provázeli na této cestě. Děkujeme za vaše nekonečné hodiny vysvětlování, za vaše vedení a za to, že jste nám byli oporou, jelikož sami dobře víme, že to s námi nebylo vždy jednoduché. Přesto i my budeme rádi vzpomínat na situace a hlášky, které jsme s vámi na hodinách zažili. A za to si zasloužíte náš potlesk. This must be
1000 korun někdo?